Čau lidi, vítejte u našeho nového videa, Volně 80 a se mnou to je s Čechem. A teď si ukážeme, jak udělat bug. Kecám. Ukážeme si, jak udělat, nebo nekecám, ukážeme si, jak udělat bug. A taky zároveň si ukážeme, jak udělat trampolínu. Začneme trampolínou. Počkej, vypni to. Tak, začneme trampolínou, ukážím to. Lítá. Ne, kecáme, je na to plugin. Tak, a teď ukážeme tady to, jo. Takže teď zpátky k tématu, jak udělat bug Diamondu. A nebo jakoby, že levitujete, ten hráče má třeba, že uděláte si ten bug, já vám ukážu, dáte si ten Diamond, zapněte to a nedělejte to. A začnete takhle tam dávat stone. A máte tady, a tady to už pak vypnete. A máte tu pár těch diamondů. A teď, vidíš to, Vojto? Zníš ty diamanty pode mnou? Proč? Zníš. Ne, já to... Zníš. Hej, a on furt levituje, protože už si tam dal předtím svý diamanty a já bych tu měl mít, ne, to nemám žádný diamanty, no teď je znič ty tvý diamanty. Já mám odtud až odtud. No tak je všechny znič. Tak, už je ničí. Tak. A teď dej sem diamond zase a zapni to. Tak, a když já zase začnu takhle, co to je, ještě jednou, on se to někdy pokazí. Tak a takhle furt klikáte a ono se tam dá takhle diamant. No to stačí, tady to ukončíme. A máme takovou řadu diamantů, on toto ví, že nevidí a můžu v tom chodit, protože to má jako čistý vzduch, jako kdyby tady byly diamanty a já prostě nic nevidím, takhle furt chodím. No tak to má on to samý a já vidím diamanty a když to, on se podívá na mě, tak to vypadá, jako bych levitoval, že ano. Jo, počkej. Sdílení? Ne, sdílení ne. A já, nebo, no ne, sdílení ne. A když já začnu kopat, tak, no já si tam ještě GM0, abyste to viděli, tak mi nic nepadá, což je na tom blbý, ale... Tady se potrojit hráči. Ano, přesně tak, dej se takhle potrojit hráči. Tak, dej se takhle postavit nějak, jako když to umíte, tak se takhle nějak opatrně dají postavit schody do nebe. Jo. A... můžete říct hráčům, že levitujete, nebo ještě, jestli to neříkám správně, tak sorry, no ale... Cože? Levitujete, ne, já nevím. Stone nějaký? Jo, je tam stone. Jasno, ale ještě že nad tím diablokem. Ne, ještě to asi dávám nad tím diablokem. No, tak. Ono se dostaví? Ne, nestaví. Jo, fakt ne? No fakt ne, koukej, já si stoupnu sem na ten diablo. Jo, a to je asi toto. Skákej nade mnou. Ano. Jedno, tak asi všechno k tomu videu. A uvidíme se zase u dalšího videa. A to nevím, jak se bude jmenovat. No to je jedno. Ale uvidíme se zase u dalšího videa z našeho serveru Bullycraft. Čau. Nazar.